Zostáva nám posledné vystúpenie. Dúfajme, že táto tanečná skupina trému mať nebude. Jak sebou posouvají. Dobrý den. Добрый вечер. Добрый вечер. Добрый вечер, как дела? Отлично. Откуда вы, ребята? Мы из Кыргызстана. Kyrgyzská republika nám posiela talenty. Tam se jenom tančí, já to říkám, v téhle zemi se jenom tančí. A my видели несколько участников с Киргизской республики, а там все танцоры. Что будете делать вы? Мы танцуем. Ага. Неожиданно. Vidíš? Nečekané. To jsem se ani nezeptal, jasnovidec jsem byl. No. Chviličku. Как вас называют вашу группу? Тумар — это талисман. Talisman? Talisman. Je, to je hezký název. Ну тогда давайте, ребята. Aha. Čo je? Čo ti šlape? Toto má silný motív. Pozri sa. Nekece. Tak ale vozičkový break, kde som ešte nevidel. Toto je... Toto čo je? Toto je neuveriteľné. On ho nemá zabrzdený, sleduj. Toto je absolútna rarita svetová. A on nemá zabrzdený vozík. Toto je rarita. Bravo za nápad. Čo ti šlape? Wow! Toto je wow. Toto je wow. A toto je niečo, čo som ešte nevidel. Nikdy. Šialené, šialené. Neuveriteľné. Bravo! Bravo! Bravo!
moc sme. Nechcem nič hovoriť, ale spazrieva sa. Ďakujem. Tak já jsem tady v té porotě vždycky byla braná za takovou trošku hysterku, protože všechno prožívám velmi emotivně. Mám střídavě pocity štěstí, že něco takového vidím, chce se mi brečet, mám ousko, chci být lepší člověk. A děkuju Pánu Bohu, že jsme se mohli potkat. A veliký respekt a veliký obdiv. Ďakujem. Dobre, pôjdeme hodnotiť. Wow. Jakub? Zlatý buzzer znamená, že postupujete do finále. Vždy sme čakali a machrovali sme ako keby, že by sme radi vidieť a zažiť niečo, čo sme ešte nevideli. A niektoré sa k tomu akože približovali, že môže byť, ale na vás sme čakali, až teraz sme to pochopili, že na vás. To ste vy. Это вы. To je, že... Вы выполняли эту нашу мечту. Ďakujem. Toto je perfekt. See you in finals. Hele, ale teď si vem, jo. Invalida v Čechách se má fakt na hovno. Jako není to úplně... Ne, a v Kyrgyzstane to musí byť, že Kamaráde, ty kokos, to je strašné. A teraz tam sa postaviť tomu osudu. Jaká sila vôle? Jak budeš robiť niečo 6 rokov intenzívne, ako to robíme my, a potom po 6 rokoch roboty dojde niečo, čo si netušil, že existuje, že to je možné. Mě to totálně paralyzovalo veškerý smysly. Já jsem prostě měla srdce tady, jenom jsem se snažila udržet a nerozbrečet se totálně hystericky nahlas, protože to je něco tak, tam je všechno. Tam jsou dokonce i odpovědi prostě na otázky, které já si kladu každý den. Ale oni mě opravdu totálně, já jsem byla jak v komatu, to lidi prostě jako nevidí, neslyší, ale cítí. Já jsem prostě byla úplně vypnutá a mě to ani nenapadlo, ale děkuju za to, že vy jste byli viděli a že jste jim to dali, protože ty by měli mít zlato od nás od všech.